Pepa, ty vole. Počkej, ale měl bys to poznat podle... Aha, tenhle jablko, no. To asi moc. Ale Topčo, já ti to poznačím, že na jednom budou dvě lepenky Tesy a na jednom jedna, jo? Pochopíš to? No. Jsem zvědavý, jak to udělám teda. Takže na... Jako jeden je první, druhý je druhý. Takže první mi dáš na druhém občerstvení a na pátém mi dáš ten druhý, ne? jo, to dává logiku. Všichni jdeme, chceme druhý a pátý, ne? A Pepa má výjimku, ty. Nejdu druhý, čtvrtý, šestý. Pepo, teď máš tyve tu zásobárnu sebou, tyve. To není voda. Spižírnu, tyve. Ale to čo, já je zavřu a potom je musím odevřít, jo? Hele, ale jestli budete ruplí a pojedete poslední, tak já se za vás budu stydět a nebudu vám nic dávat, ale... Já to chápu, jakože jestli pojedu tušku poslední. No tady to polož. To je pití, to je na druhém. A tohle to je... Ještě ti dám korny, kdybych měl hrozný hlad. Ty vole, říkal si, ale... Úžasně sebou vem. A tam ještě tak mají klobásu u stánku, jak tě skočila. Topčo, když budu řvát zmrzlinu, tak mi koupíš vanokovou zmrzlinu. Jo, tam sedí hezká holka. Topča bude koupit zmrzlinu, Ne, jako klidně vám skočím třeba pro steak, jako když budete křičet ve třetím, že máte hlad, tak při pátém máte upečený steak, ty. A David Volák, společenství Jablonec Symburg. The shadows that were holding me, slip these chains of flesh and bone, and in the seconds where we know we're free, this is Na startovním platě rozhodčíů, kterého se prezentujte a už si najíždějte na startovní místo. After Hours FM, the best in trance and progressive. Dáj na dorostenky, pojďte holky. Nacouvejte si na svoje místo. Pojď, Davide, pojď! run with me, let the moment be a century, when it's all that you've become, set it free, Holky, tak trošku pohybu, jedem, už máme malinký zpoždění, to jsme tady teď nahrabali. Pojďte.
Pojď Mišo, pojď Mišo, pojď. Pojď Mišo, pojď. Cíli máme s číslem 1 Romana Mikuláška z Hradce Králové, kategorie K1 muži. Tak co Davide, jaký jsou pocity? Já jsem úplně v prdeli teďka. To je technický konopí, ne? Jo. Prý by se z toho taky zvolalo, taky hodně blbě. Ale musel jsem běžet hned na začátek, já bych to dal. Já jsem celou dobu běhal na začátek, ale poslední člověk jsem si jim hodil na rameno. Musíš se tvářit přirozeně, Pepo. Já nekameruju tebe, já jsem kameroval tam tu slečnu. Ale už ty to já jsem jí dal díško 2 koruny, takže určitě. Mě to chtěl